regionální minipivovary, lokální potraviny a místní kapely. Přesně tohle nabídl první prostějovský Oktoberfest, který se uskutečnil v Kolářových sadech. Ochutnat nejen pěnivý mok přišli tisíce lidí. Ta myšlenka vznikla tak, že jsme museli letos odložit naše hanácké slavnosti, takže jsme přemýšleli, jak to lidem všem jakoby nahradit. A toto byla myšlenka, která si myslím, že jak to tady vidím, tak byla velmi dobrá. A samozřejmě ta přidaná hodnota je to, že tady máme naše prostějovské minipivovary, že tady máme naše prodejce výrobce uzenin a dalších potravin těch našich regionálních výrobců. A já si myslím, že to je něco, na čem musíme stavět. Prostějované na pivní slavnost dorazili v hojném počtu a těšit se na ní můžou i do budoucna. Když jsme o tom přemýšleli a udělali jsme tento možná nultý ročník, tak jsme přemýšleli o tom, že budeme určitě pokračovat. Protože naši malí živnostníci a si to zaslouží, prostě, aby jsme je propagovali, aby město jim dalo najevo, že si jejich práce váží, a tohle si myslím, že to je ta příležitost. Hned od začátku Oktoberfestu bylo v Kolářových sadech plno. Ještě nejsou dvě hodiny a už je tady spousta lidí, takže já předpokládám, že jich bude i víc. A je krásné počasí, to jsme samozřejmě museli domluvit. Takže těch telefonů, které jsme měli tam nahoru, bylo poslední týden nespočet. A já jsem rád, že to vyšlo, krásné počasí a že si to lidi užijí. A jak jsem říkal, regionální potraviny, prostě to je jedna z věcí, které musíme podporovat. Ve městě tak začala vznikat nová tradice. Já jsem o tom přesvědčen, protože my tohle budeme a chceme podporovat. Já už během těch 6 let, co jsem primátorem, tak jsem navštívil spoustu malých živnostníků, výrobců regionálních potravin. Takže vždycky jsem jim říkal, že je naším cílem je podporovat. A tohle si myslím právě, že je ta akce, kde to můžeme všem ukázat. Takže já jsem přesvědčen, že z toho uděláme tradici. Na první prostějovské přehlídce piva se prezentovali pivovary Jadrníček z Námiště na Hané, velkorakovský mini pivovar z Rakové a prostějovské pivovary Axiom a Ječmínek.